Buďte pozdravní, dámy a pánové, už do našeho videjka. Tentokrát to bude zase jít na záznam z World of Tanks, jak jsem vlastně už předesílal, když jsem hrál s tou ES3-kou v té Maneriově linii, nebo jak se to jmenuje, tak jsem říkal, že ještě pro vás jeden záznam mám. A bude to zase jít opět s ES3-kou, ale tentokrát s dvojdělem. A dáme se a podíváme se tady na záznam z Malinovky, který byl pořízen 3. července, což už celkem doba je, když teď máme prosinec. Vy teda nevím, kdy to uvidíte, to těžko říct, ale každopádně je to celkem už další doba, ale tak to je jedno. Každopádně teď ten záznam bude hlavně jakoby zajímavý tím, co se mi tady stane, jo. Nastřílím tady taky celkem slušivý jako počet. Nic jako zas tak závratného, jo, nic už i pro mě, nic zas tak extra velkého, myslím, že nějakých 2,5, jo. Myslím, že se umístím asi 3. nebo 2. jako od nás, ale z celkové bitvy budu asi nějaký 5. až možná, jo. Takže jako tady z toho hlediska to nebude zas tak až tak jako ničím výjimečná bitva. Ale jak říkám, spíš tím, co se tady fakt odehraje, protože to bylo celkem takový, to by se říct si možná i vtipný, nevím, hlavně jsem to jako zvládl dobře odehrát, tak jak bych asi možná měl, nebo možná, no nevím, já si myslím, že to dopadlo prostě dobře, na to, jak se mi stala taková celkem nepěkná věc, no jako uvidíte chku sami, jo. Jak říkám, je to fakt jenom čistě, jako hlavně tady ta bitva přišla zajímavá hlavně kvůli tomuhle, no, co se mi teď stane. Teď víte, že kolikrát ty záznamy jsou takový víceméně třeba, jo, pro tankány možná i normálně jsou takový vlastně skoro o ničem, ale že prostě tam jsou se snažím se nahrávat ty záznamy, které jsou prostě aspoň něčím, třeba tou událostí, která se nějaká stane, že jo, nepěkná a takhle, jak třeba byla z té jedna heavy, že jo, tak jsem tam zůstal sám, tak to bylo taky celkem napjatý, pak jsem bohužel selhal teda, no, nebo s tím grillem, že jo, s tím dělostřelcem. Jo a takhle, že jako takhle prostě, to jen abych to jako vysvětlil, no. Každopádně tady víte, že teda samozřejmě jdu na kopec, jo, prostě s těžákama se jezdí prostě běžně. Jo, tamhle jsem jenom zkoušel se pojít na to IKVčko, ale bohužel samozřejmě nic nevidím, že jsem tadyhle za kopcem, že jo. Jo, tady prostě většinou s těžákama vždycky jezdím sem, jo, jako málo kdy se stane, že bych jel jo, tam těma močálama, jo, jakoby tam jakoby vpravo zpět. Jo, tam fakt možná jako s lehkým tankem jsem tam, ale fakt většinou to tady beru tady k tomu mlýnu, no, protože jo, tam jak dole, to je prostě čoká sebevražda, tam je to fakt i celkem těžký tam se tam udržet, tak jako samozřejmě, když víte jak a kde, že tak se to jako dá, ale tak říkám, spíše z něj většinou sem, no, když se to teda podaří. No a každopádně tamhle už se nám objevilo, teď nevím, co to je přesně za tank, ale každopádně já jsem trošku nahluvát a zase jít úplně to nespracoval tu hránu tak, že by ji zasáhnul, no, nebo jsem tedy zasáhnul jsem, ale ubral tak a bohužel jsem neubral, nevím teďka, co to je, co to vypadalo jak nějaký něco, ale každopádně jsem zkoušel na to pase jedničku a bylo to 307, takže paráda a teď tam ještě zkouším znovu a jo, dopadne to znovu za 323, takže dobrý. A teď zase trošku je doustraní dolů, no, podívat se, spíš jako trošku se uklidit, protože už se tam vyrojily další tanky. Jenže teď mi tady ty šuliny tady je co, no, za, jo, mi tady odřízli, protože nemůžu jít vlastně dál. No jako, teď už bych mohl, jenomže já teďka nevím, na co jsem přesně čekal, zkoušel jsem si to takhle zamířit, no. A jo, teď jich tady strašně moc a tam prostě nepůjdu, takže jsem se zkusil dát takhle, jakoby spíš na tady trošku na tu pravou stranu, tady u té cesty. Tam budu zkoušet je zničit. Což uvidíme, jestli se podaří. Tak. Tady jsem bohužel nikoho moc neviděl, ale jsem to teda vyzkusil na toto, ale protože už to IKVčku nejstřílí právě ze strany, no, což se dal i očekávat, že tady budu celkem dost na ráně. A teď naštěstí zkusím tady tu 29 a dopal to dobře, 339. Až nám víš, že ten druhý tank, což taky vypadá na 329, ale bohužel mi mezi tím ujel. No a teď si do mě sype objekt, ale naštěstí mu to vrátil. on mě teda jako neprobil, jo, já jsem mu dal za 291, takže parádní. No, ne parádní, ale prostě zandal jsem mu, tak teďka tamhle zase tam je míří. No, to je 29, ale dobrý. V pohodě. A STR-ko dokonce, STRVčko teda, STRVčko K, mi tady někde šilo. Teďka trošku nestíhám úplně přesně, co se tady všechno děje, odehrává, tak teďka se tam zkusím. Ještě tady se rychle zamířit, jestli nikoho neuvidím. A teď tamhle se mi tam ukázal. A sejmul jsem mu ještě krásně tu kobru v pádu na zem. No spíš sjezdu z toho srázu. Já teď mi tady šulin trošku zablokoval a nevadí. A teď zkusím znovu, to je ten další tank. Jenže to jsem vystřelil jako na hluváta a ta 29 mi to trošku vrátila. A iPass se zkusil, ale naštěstí neprorazil a Tady už můžeme to, no, už se brzy bude schylovat k tomu, proč vlastně jsem tady to záznam pořídil.
A už vám to možná i trošičku asi možná dochází, co se stane. Ale ještě nebudem ještě předbíhat, nebudem prozrazovat, každopádně tady furt jako se mi nedaří tím někoho probít, jo. A celkem se tady ten paší k nám celkem dere, to je pokud je to paší, teď nevím, jestli to je pasé. Ale furt jo, prostě tu to je 20, počkej, to není 20, možná to je 20, 26, a teďka já jsem fakt úplně mimo, já se omlouvám, trošku to nestíhám. Ale jo, teďka tady vůbec nezandávám, že už to no, prostě teď se mi trošku nedaří v tom střílení. Nicméně, ještě tamhle zkusím zase jít to 29, jestli to 29, myslím, jo, a to se teda podařila. Za 127, což je dobré, no. No jako ucházející, dalo by se říci. A teď začínají mít nějaký divný sekání, což jako se dělo při tom nahrávání toho záznamu, nikoli ve hře. Že ve hře jsem měl 81 snímků a víc. Teď nevím, co se to přesně děje, ale tak co už, no. Ale zase jsem každopádně neprobil, no, takže nic moc. No a teď už jako bystřejší z vás už asi vidíte fakt, jako jistě, co se děje. Ne, jakože furt neprobím, že jako teďka se mi vůbec nedaří sejmout. Teďka jsem dokonce i minul, ale taky už mi jako trošičku dochází náboje, že už mám vlastně poslední tři střely a bude konec, jo. Jo, a to je právě přesně to, kvůli čemu jsem tento záznam pořídil. Zase jsem ho prostě nesejmul, protože jsem ho mohl sejmout, ale bohužel to nevyšlo. No, vlastně neprobil jsem ho, tak já zase trošku pletu slova. No a teď už vidíme, mám už dvě střely a už, jako, už jsem si to všiml i já. A už jsem takový trošku jako rozvážnější, že jako teď fakt teďka zkusím jako... To si myslím, že by mohlo vyjít, což teďka zase nevyšlo, pancíř nebyl prostřelen, jasně nějak jinak, tak to zkusím vzít teďka dolem. A říkal jsem si, zkusím teda aspoň, jo, jet trošku objevovací taktiku, jo, prostě budu si hrát trošku na skautíka takzvaně. Jo, jako kdybych, představte si, teďka jezdím třeba s nějakým LCčkem, nebo něco takového, jo, prostě objevuji. No ale samozřejmě, teďka to tam tady přes prdel, jo, tak jsem jako, jo, prostě jsem teďka zkoušel, no, co a jak se stane, on taky vidíte, že už celkem už jich mají málo, tak jsem jako taky trošku i zkoušel takhle zariskovat, jsem si myslel, že bych ještě mohl simulat Artinku, ale bohužel mi ji vyžrali. Takže teďka jsem se zase zkusil takhle vrátit, ještě takhle jakoby trošičku, dal by se říct, relativně do krytu. No a prostě hlásil jsem si trošku na objevovatele, no, on to myslím, že to takový, myslím, že jí to napíše, myslím, že jako dobrý objevování, je 3 nebo něco takového tam bude, myslím, že je dokonce napsaný. By jsem fakt trošku bolil, jsem tady zkusil, ale naštěstí to dopadlo, tyhle, to je 26 a E5, no. Když jsem 130, tak co už, viď, aspoň jsem si dal druhýho zničený tank. A tak jsem trošku aspoň ještě si vystřelil tu poslední náboj a bylo to užitečné. No tam teďka to zkusilo, to nevím, co to je. Ale teďka se sekem jako slušně ke mně blíží, což se mi úplně nelíbilo, tak jsem se trošku dal jako... Trošku jsem se dal tady do ústraní. Ale on byl furt ještě rozsvícený, takže jo, teď je znovu rozsvícen, takže teďka myslím, že on ho zničí, pokud se nemýlím. Ale... Nejsem si teďka jist úplně. Samozřejmě tam zase ty debilci, taky debilci nestážeme, furt píšou noobs a tady to přitom vyhráváme, o co mu jde, že jo. A takových debilků tam je spousty vždycky, ty jo, oni vždycky, jo, umřou jako první a nejvíc nadávají, to je vždycky nejlepší. Jo, a to jsem se teďka dostal úplně jinam, než jsem se chtěl dostat, ale tak to mi teďka napadlo, že tak teďka nemám úplně moc co říkat. Teďka tady prostě jenom čekám, jestli ho někdo sejme, pokud nesejme ho mě, teď zase tady tamhle ještě, no jo. Zase pašík po mě střílí. Jo, teď good spot, yes go. Se mi trošku dělá srandu, no. Tak víš jak, jako, co mám dělat bez nábojů, oni naštěstí teda obsadili vlajku, takže teď mě nezničí, no. Takže jsem to naštěstí jen tak vydržel, jak bych byl asi chcíplul, no, kdyby neobsadili vlajku. Takže, takhle no, to byla. No a takhle tady cesta na půl průzkumná bitva dopadla, takže dostal jsem tady 60 tisíc, no 5 tisíc zkušeností, no boží ruka, nebo ruka boží, tak účinná palba, neprůstřelný a zhodný tankista třetí třídy, zase takový ty víceméně klasiky, běžné věci, no teď jsem se teda umístil čtvrtý z našeho týmu a dalo by si říci, že asi nějaký pátý, šestý spíš, šestý z celkovýho počtu. Tak, když jsem se tady dal samozřejmě jít díky prvního účtu bonusek, aby mi to teda vyšplhalo ještě na 800, teda na 8000 zkušeností. No a takhle, takže jak říkám, jo, to bylo prostě čistě jenom fakt jako vyloženě hlavně o tom, že jsem se taková celkem jako malicherná situace, jako celkem trošku vtipně. A myslím si, že jsem jí celkem zvládl dobře, jo, že jako, co pak jiného chcete dělat, jo, chcete tam jako prostě jenom čekat a jako
Jo, prostě, nevím, podle mě to bylo jako rozumný. Neříkám, že úplně takhle, jak jsem to udělal, ale prostě dělat trošku průzkumníka, trošku jako nechat objevovat, jo, ty nepřátelské tanky. Myslím si, to dopadlo celkem dobře, jo. Jako ta předchozí, jo, jak jsem ukazoval s tou jestrojkou. Jo, tak tam se mi to podařilo jako víc samozřejmě, jo, co se týče nějakého toho objevování a pomoci při zničení, jo. Tam jako, tam to bylo fakt dobrý, tam jak ty artiny do toho kávečka dvojky, jo, a ISR, takhle tam sypali, tak to bylo prostě úplně něčem jiným, jo. A tady taky si myslím, že celkem trošku něco zadařilo aspoň. A jak říkám, myslím si, že jsem, jako, že jsem to fakt jako pojal celkem dobře na to, jak to dopadlo takhle špatně, jo, že jsem vlastně z těch 20 střel, jo, šel na nulu, jo. Takže tak, to byla jen taková vlastně jenom, abych prostě, jak říkám, no, nahrál tady tu pitvičku, hlavně kvůli tomu, co se tam stalo, že to byla celkem taková zvláštní událost, no. A taková celkem i nepěkná, aby to naštěstí dobře skončilo díky obsazené základně, jinak bych byl určitě mrtvý a nevím, jak by se to dál vyvrvilo, jako vyhrávali jsme, že jo, jako, takže, tak no, dobrý, nemá cenu to zdržovat, okecávat, těším se na vás teda u dalšího videjka, nejspíš. No a vlastně těžko říct, nemůžu říct, a chtěl jsem říct, že nejspíš u toho teda vánočního rozbalování, ale já nevím, jestli to vydám až po někdy třeba v novém roce, nebo ještě teda předtím, Bůh ví, jo, jak to bude. Takže vlastně, no, můžu vám popřát krásné prožití svátku, už 10 Silvestra, ale jak říkám, možná to bude k ničemu, protože to ani neuvidíte do té doby, já fakt nevím, kdy to vydám, ale možná bych mohl jeden týden vydat to, no a lidi, oni jsou Vánoce vlastně. No to je jedno, dobrý, nebudu to třeba okecávat. Mějte se, smějte, užívejte, ale myslím, že to tak dopadne, že ještě před otevíráním tohleto videjko sám to vydám. Takže teďka budete mít po sobě 3 World of Tanks, můžete se těšit, kdo má to rádi World of Tanks. A pak budou ještě nějaké recenze a pak se uvidí, protože už tak trošičku plánuji asi s recenzemi skončit, tak uvidíme, jak to bude. No, tak se mějte, smějte a zatím čau.